Dobrý deň, vážení diváci. Stojíme pred novootvorenou budovou Kostka školy, ktorá je síce iba pár týždňov dokončená, ale jej interiér už je plne vybavený a zariadený. V budove sa nachádza nová telocvičňa, dve moderné laboratórie a mnoho iných odborných učební. My ako študenti Kostka školy sme veľmi pyšní na túto našu novú budovu, preto sa tešíme, že vás zrovna my môžeme previesť dnešným programom a budovou. Poďme sa na to pozrieť. Děkuji, milí přátelé, vážené dámy, vážení pánové. Jsem moc vděčný a jsem moc rád, že jste přišli na to dnešní naše slavnostní zahájení otevření nové budovy. Ač to tak nevypadá, já jsem velký introvert a já podobné akce nesnáším, na to, že abych je organizoval. Ale přiznám se, že na tuto akci jsem se hrozně moc těšil v podstatě 25 let. Už tedy tou symbolickou, já nechci říct završující, ale spíš otevírající částí celé, věřím, dlouhé budoucnosti naší školy by mělo být slavnostní přestřižení symbolické pásky, se kterou zahájíme provoz této budovy. Tak pán starosta, ako sa vám páči naša nová školská budova? Velice pěkná, moderně zařízená, líbí se mi vybavení jazykových učeben, ty polštáře jsou super s kobercem, velmi pěkné. Ďakujeme. A myslíte si, že je na Vsetine alebo v jej okolí ešte podobná škola ako je Kostka? Tak myslím si, že úplně podobná takhle ne, protože určitě tím, jak jste teďka vlastně přistavili nový pavilon, tak je to, bych řekl, nejnovější vůbec školní budova, kterou tady máme. My samozřejmě se snažíme, aby ostatní školy, které město je zřizovatelem, tak aby byly také jako moderně vybavené, tak pomocí nějakých projektů se nám to daří, ale určitě toto je pro nás i vzorem a kde si můžeme třeba inspirovat co a jak dál. A vy by ste chceli niekedy študovať na takejto škole, alebo vo vašej minulosti by ste teraz chcel študovať na takejto škole, ako je Kostka? Tak mě to vždycky tíhlo k nějakým technickým směrům, takže asi bych teda si nevybral tady, protože úplně jsem nebyl takhle jako humanitně zaměřen, ale to prostředí je moc pěkné tady a kdyby nějaký ten technický obor ještě přibyl, bylo by to příjemné. Tak ako sa vám páči naša nová školská budova? A velmi se mi líbí, už jsem málem řekla páčí, ale přesně tak, velmi se mi páčí, protože jde vidět, že je to velmi moderní, velmi dobře logicky udělaná budova a úplně, když vejdete do ní a procházíte ty místnosti, tak máte touhu si sednout a vyzkoušet si ty věci. To znamená, že to přirozeně motivuje ty žáky jít, učit se, vzdělávat se, dozvídat se. Takže výborně udělaná budova. Ďakujeme pekne. A vy by ste študovali, keby ste mali možnosť na takejto škole, ako je Kostka? Určitě. Tak jak jsem říkala, jak už jsem někam vešla do té chemické laboratoře a něco, tak už jsem tam zkoušela věci a ráda bych byla studentkou této školy, protože tohle za našich dob nebylo a já všem přeju, aby zažívali to, že někdo je tak kreativní a myslí na to, jak studenti, jakou by chtěli tu školu mít, co by všechno bylo dostupné, nejlepší počítačovou techniku, protože právě ať se učí na tom nejlepším, doba jde dopředu, takže ať jsou namotivovaní už tím, že pracují s velmi dobrými vybavením a s velmi dobrým personálem. Takže pedagogové, když jsem viděla, provázeli jsme nás touto budovou, tak jsou taky lidé na pravém místě, takže si myslím, že já bych se do takové školy těšila. So James, are you looking forward to teaching these classes? Very much, as you can see, it's amazing. It's a fabulous, nice new English classroom. The facilities are amazing. We've got this comfortable beanbag area here where students can relax and enjoy talking, play activities. So I really hope that all of the classes I teach get an opportunity at some point to learn English here in this environment, which I think is going to be great. So, would you like to study at school like Kostka? Would I like to study at school in Kostka? I would have liked to have studied at school in Kostka, definitely. It's got a great atmosphere between students and teachers. Everyone seems happy. So yeah, I think it'd be a great school to study at. Tak pán riaditeľ, ako ste spokojní s tým, ako vlastne dopadla celá táto stavba? Já jsem velice spokojený. Byl bych samozřejmě radši, bychom ji měli hotovou 4 roku dřív, ale myslím, že se stavba povedla. Teď už jde o to, abychom ji dobře dovybavili, abychom ty interiéry dokončili až do 100%, jak si představujeme. A já doufám, že hlavně pro vás, pro studenty, ta nová budova přinese spoustu pozitivních posunů dopředu, protože všechny učebny jsou velmi kvalitně vybavené. Tady ta obrovská aula nám chyběla ve škole, nic takového jsme dosud neměli a
nebo já přeju vám všem, aby se vám tady ve škole dobře učilo, abyste tady byli rádi, abyste se dobře cítili, aby na vás ta budova dýchla něčím, co není studené, odličtěné, ale je to prostě příjemné, přátelské, tak jak bych školu chtěl mít, barevnou, přátelskou, empatickou, příjemnou, pohodovou. A prečo vás zrovna napadla modrá farba pre túto budovu? Nenapadla mě, napadla architekty, protože ona v podstatě je součástí architektonického záměru, šedá a modrá. A my některé ty modré prvky použijeme i dál na ty naše školní budovy, ne všude, ale by bylo jasné, že jde o jeden školský areál. A koľko vám trvalo namalovať všetky tieto obrazy? To ste sa museli dlhšie pripraviť na vlastně tento otvárací deň. Ne, ty obrazy nejsou malovány za účelem, že bych je tady vystavoval. Potřebovali jsme v podstatě ve 4 dnech budovu vyzdobit, tak jsem použil obrazy, které běžně používám na výstavách. Já mám určitou představu, jakou bych tady chtěl mít. Jsou to trošku jiné typy obrazů, ale vybral jsem takový jednotný styl, který někde po výstavách koluje a proto zahájení budovy si myslím, že je to docela vhodné. Samozřejmě tady mohou vyslat taky naši studenti, můžeme používat tu aulu jako takovou společnou galerii pro výtvarné umění. A vy ste sa zmienil, že vlastne toto už je konečná, posledná budova. Je to pravda, alebo plánujete v budúcnosti ešte postaviť ďalšiu budovu? Teď jsem dostal podobné otázky od ČTK. Neplánuju, ale já už neříkám, jak se říká, neříkej nikdy, člověk neví, co chceme zakládat základní uměleckou školu, pokud se to povede, tak bude možná potřeba ještě některé další prostory, ale to uvidíme, co přinese budoucnost. Tak Ondrej, prosím tě, povedal by si nám, čo všetko je v této triede? Toho je docela hodně teďkom. Máme tady třeba novou centrifugu, tam můžeme vidět nový spektrofotometr, tady máme nějaké výbojky, nové tablety tu jsou, magnetické míchačky, vidíme tu astronomický dalekohled, sušičku, neulog systémy a podobně. Tak Marek, ako si spokojný ty s vybavením počítačových učební? Akože spokojný som dosť, páči sa mi to tu. Aj keď škoda, že my už pomaly končíme, tak moc si to tu neužijem, ale myslím si, že tí, čo pôjdu po mne, si to užijú dosť. Tak pán Šel, ako sa vám páči naša nová školská budova? Tak já s tou budovou jsem spokojený velice, má pěknou modrou barvu, vevnitř je velmi moderní, ku příkladu tady tato učebna, konkrétně němčiny, má třeba vybavení slovníky, počítači, myslím si, že tady všechno, co tady má být a myslím si, že tady studentům bude dobře studovat a nám se tady bude dobře pracovat.